Ty, Magore, co si jí to včera dal? Vždyť ona je úplně tuhá. Klid, to jí přejde. No to doufám, protože jestli ne, tak si to odskáčeš. Já jí potřebuju živou. Dejchá, tak snad je živá. No dejchá, ale nereaguje. Že ty si dal něco, co dáváš těm svým holkám, aby s tebou aspoň chvilku vydrželi. No uklidni se, nemusíš být hned tak ostrej. Jsem si jistý, že se probere. Možná se mi toho dalo maličko víc, ale jenom proto, abych měl jistotu, že se mi neprobudí v autě. Uvědomuješ si, že ji nemůžu odvést k doktorovi? Uvědomuju, ale můžeš dovíst doktora za ní. No jasně, to je super nápad. Já sem přivedu doktora a řeknu dobrý den, pane doktore, tohle je moje sestra, já ji tady vězním, dali jsme jí nějaký fet, aby nezlobila, a asi jsme to nejspíš trošku přehnali a ona nám umře, mohl byste to zkontrolovat? Takhle si to představuješ? Jo, vidíš, tohle bys mu třeba mohl říct, to by bylo vtipný. Ty pitomče, jestli si to přehnal, tak já ji tady musím nechat dodejchat. V klidu, ještě to furt není tak zlý. Jak dlouho spí? 20 hodin? To nic není. Ty jsi úplný idiot. Ale úplný!